Stand by. Finish, Arlo Vičov clear. Co se dívá, co si přibližuje za... Stand by! Stand by. Ještě jednu. To pošleš majitel. Ale ty střílíš po svíni bílé, nebo střílíš po těch modrých? No tak? No tak se vysad na svíni bílou, ne? Dobrý den, Migredy. To jsem tam vedle viděla. Are you ready? Stand by. We are finished. Unload. Show clear. Viděl jsi to, jo? Dolů, no. Clear. Down. Holster. Tady ta krásná líha, ta je tvoje. Čas 22.81. 22.81. Alfa Charlie. Stand by. Originally.
viděl jsem. You are finished. Arnold is clear. If clear, have a down. Holster. Range is clear. Čas 144.09. Vytahovač je úplně v prdeli. 09. Určitě to bude vytahovače. Tady máme jejich hilznu. Soutěžíme se díkem, kdo bude více závod. Roma zatím víc vede. Je to vede, no? Víš, že vytahuje špatně, já to znám, já jsem ho taky měl. Taky, ale, to je blbě. Pět rán vytahuje, když je trošku vyskalibrovaný náboj.